Přátelé, ahoj! Vypadá to, že jsem si vybral ten úplně nejlepší čas na to se vrátit k tvorbě na YouTube. Máme totiž update, to je pro mě jako svátek. Jako kdybyste měli svátek každý druhý týden a od babičky jste dostali... Já nevím, co se dostává na svátek od babičky. Plakalec! Řízek třeba. Kdo by si nedal řízek od babičky, že jo? Tak jo, skončil nám update a podle Twitteru je hlavní tématika teda Avatar, dámy a pánové. V shopu už jsou dokonce některé skiny. Máme tady Zuka a Kataru a dokonce i Toph. Názory na skiny vám řeknu na konci videa, ať se teďka nezdržujeme. No a v pátek, tedy 12.4. nám do Fortniteu vyjde ještě Avatar speciální pás. Tak jako byly Želvy Ninja a podobně. Odměnama. A teprve až z toho získáme Enga Avatara. Heya folks! Heya heya! Změny shopu, dámy a pánové? Ne. Tyjo, lidi, vypadá to, že epici odebírají normálně raritu skinů podle barviček, že jo, měli jsme zelený, modrý, fialový a legendární skiny. Tohle teďka bude všechno pryč už. Jediné rozdělení skinů, co zůstane, jsou Icon Series, Gaming Series a podobně. Jo, abyste viděli, že ten skin je třeba z nějaké hry nebo tak. Ale normální skiny nebudou mít už klasické rarity. A skutečně je to tak, hele, všechny skiny, které patří pod nějakou tematiku, jako třeba tady Aquaman DC, nebo tady Eminem Icon Series, jo, a tak dále, potom tady máme samozřejmě celou kategorii Marvelu, tak mají pod sebou pořád Marvel, DC a podobně, jo. Dokonce Poseidon je ze Slurp Series, stejně jako Ripley. To je tady Star Wars, no, ale když jdeme níž na normální skiny, které nepatří takhle do žádné téhle kategorie, tak všechny mají stejnou barvičku. Všechny mají stejnou úroveň už. A ještě tady jedna novinka ohledně shopu, která započne v květnu, May 2024, a to, že se nám bude v shopu ukazovat u každé věci, kdy zmizí ze shopu. To je actually docela fajn, hele, aspoň lidi budou mít možnost si našetřit výbaky třeba. Druhá změna se mi líbí, odebrání barviček, ne. Měl jsem ten systém rád, nebylo na něm vůbec nic špatného. Někdo moudrý, ne já, jednou řekl, neměň to, co funguje, nebo něco takového. Okay. Nově teďka můžete i hledat mapy od tvůrců přes jejich jméno. Jo, takže když si dáte lupu a napíšete mid, tak by vám to už mohlo najít moje mapy. Tak ne, sakra. Dobře, tak top mid Randir. Jo, když napíšete moje celé jméno, tak vám to skutečně ukáže všechny moje mapy. Ale je teda trapný, že nestačí napsat jenom třeba top mid. Musíte napsat fakt úplně celé to jméno. Další novinka, kterou ocení teda hlavně hráči rankedů, je to, že si teďka u ranked itemů, které se vám postupně mění podle vašeho ranku, můžete actually měnit, co vám budou ukazovat za rank. Jo, to je strašně dobrý. Takže třeba tady u té lepky, co je actually odměna zdarma za rankedy a je strašně dobrá, tak si konečně můžu nastavit třeba tady ten bronz, jo, protože třeba ten bronz vypadá líp k tomu Aresovi, než kdybych byl třeba silver, že jo. Takhle je to hnusný skin combo, ale bronz se k němu krásně hodí. Samozřejmě ranky, které nemáte odemčené, si dát nemůžete, že jo, takže máte teďka ale svoji motivaci trošičku máknout. A paráda, takže to funguje, dámy a pánové, i na starší předměty, takže si můžu dát, yes, Unreala z minulé sezóny, kdybych chtěl. Hurá. Máme tady i novou sezónu v Rocket Racingu, jmenuje se Neon Rush. Takže můžete tematicky očekávat takové cyberpunkové mega city vibe závodnické mapy. Tady máme ukázku hned jedné z nich a celkově jich bude 5. Jako hráče Rocket Racingu vás určitě bude zajímat i to, že se resetujou ranky. Začíná se teďka od znova a váš rank, který dostanete, se bude dost odvíjet od toho, kde jste skončili tu minulou sezónu. Jednoduše řečeno, pokud jste byli hodně vysoko, tak asi nezačnete bronzu na začátku, jo? Ale pravděpodobně třeba goldu nebo silveru. S novou sezónou samozřejmě i nové questy, jako odměna takovýhle kolo, nebo 4, doufám, že nám dají 4 kola. A taky bude i speciální Rocket Racing Starter Pack. To vypadá docela dobře, upřímně. OG závodnické cyberpunkové auto, vypadá jak někde z 80. Tvoj DeLorean trošku. Několik úprav a dokonce i skin, hele. Jo, slušný starter pack a bude v shopu od 11. dubna. A asi se všichni shodneme na tom, že tohle, co vám teďka ukážu, je ta nejdůležitější novinka z celého updateu. Nyní můžete v LEGO Fortniteu dělat The Griddy, jo. Konečně je to hratelný. Nejvyšší čas skočit i do hry, několik novinek by mělo být. Jednak podle Twitteru zmizela z mapy Midasova jachta. Marigold je fuč,
Myslím, že měla být někde v těchto místech. A jo, skutečně tam není. Takže jsem Mida se opravdu těsně mysnul, dokonce už není ani na ostrově. Udělal tady binec z flory z láva a potom vypadnul. No ale kromě toho by tady mělo být několik dalších novinek. Jednak je ve hře NPCčko Charona, převozníka. Ten se nachází tady na tom opuštěném ostrově s barákem, kousek od Lavišléru nad Lavišlérem. Víte, tady je. A měl by prodávat jeden velice zajímavý předmět. Charon. Sorry kámo, jsem v důchodu. Jo, Charon šel do důchodu, tak to je neskutečný. No a dívejte, co prodává, jo? Doteď pro Fishing Rod ve hře nebyl. Takže to je buď brutální bug, a nebo ho Epice vrátili. Jak ale znám Epiky a updaty, tak upřímně spíš tipuju, že to nebylo schválně. Jo, Charonič, potřebuji od tebe na vyzkoušení jeden speciální prut. Tak jdeme tohohle darebáka vyzkoušet. Jo. Je zabagovaný. Já to věděl, že musí být zabagovaný. Prostě nic nechytá, hele. Zkusím i mimo fishing spot, jestli třeba tím nevytáhnu, tyjo, já nevím, mytickou fišku nebo něco. To bylo super. OK, mimo to chytá. Zajímavý. A tahám flopry. To je dobrý. Ani obyčejný prut nefunguje. Bugl se fishing prostě, přátelé. Jo, tak jo, důležitá novinka tohohle updateu. Fishing je divnej. Další nové NPCčko, Norah. Která se na mě ani neotočí, jo, když se mluví dobře. Prodává sniperku, chill bubble a máme tady různé otázky, které si můžeme zeptat. Jaký příběh by si rád vyslechl, cizinče? O měsíci a slunci, nebo o sokolovi a myšce, či o nekonečných hvězdách? O sokolovi a myšce. Jednoho dne myšku lovil sokol. Vrhl se na ní s vytasenými drápy, ale chytrá myška se to namířila k jezeru. Sokol, když viděl svůj odraz, tak se otočil, protože nechtěl soupeřit s nějakým jiným sokolem o kořist. A chytrá myška se vrátila bezpečně domů. Ok, to bylo hezký. Jako nějaká Ezopova bajka, že? Ale že tomu chybí konec. No ale co jestli ještě musíme říct, tak je to, že vlastně dneska už za necelé 3 hodiny začínají další příběhové úkoly, což je skvělý. Fakt se mi to načasování, kdy se vrátit z Japonska, povedlo. OK, dámy a pánové, vypadá to jako jeden z těch hodně rozkouskovaných updateů. Do hry by měli přidávat ještě 3 Avatar Mythiky. Jo, tady máte ukázku od Hypexe, všechny se podíváme, jak budou vypadat. Nicméně já je teďka ve hře ještě nenašel, to znamená, že kdyby měl odhadovat, tak je přidají až v pátek s tím Engovým updatem. To by dávalo docela smysl. Tyjo, mě taky vypadají dost dobře. Hlavně ta Engova, ta vzdušná, kde můžete dokonce přesto i rotatovat, tak to je skvělý. Ta se mi líbí. Mythiky budete moc sebrat z takovýchhle podstavců. Předpokládám, že se budou spawnovat třeba chvilku po začátku hry, něco takového asi. No a kromě Charona, kterého jsme si už ukázali, a taky tady téhle Norah, by měli přidávat i Enga, NPCčko, a Kataru, který jsem taky nepotkal. Klidně se může stát, že to přidají ještě dneska, jo, ale taky to může být až pátek. Epici někdy ty updaty dělají fakt jako na troll, full na troll. Nějaké updaty jsou i ve festival módu, na stage, je trošku jiný. A myslím si teda, že jsme s tímhle probrali všechny důležité věci. Tím pádem se můžeme vrhnout na líknuté skiny. Líknuté skiny od Shiny jsou tentokrát bomba, samý kvalitky. A začínáme Engem, který se jim actually mega povedl, tyjo. Jako já nechci přehánět, ale přijde mi jako zatím jeden z nejvystihnutějších anime skinů, který udělali. Jakože fakt strašně dobře trefili ten face, mega dobrý. Apollo, neboli bůh slunce, by měl vyjít jako celý pack, podle Hypexe. Asi OK, spíš jen OK, no. Potom je tady Aang ve své avataří formě. Taky dost dobrý, hezky svítí, všechno sedí. Hele, jo, Aang se povedl, to můžem povedat. Champion Sirena. Sirena už má taky toho strašně moc verzi, je to oblíbený skin. FNCS verzička. No a potom je tady další pack. Zatím za mě top týroš. A to je Harpy Haze. Líbí se mi, že vzali existující skin a předělali ho částečně do řecké tematiky, že jo, udělali z ní harpy, což je super. A tady máme Kataru z původního Seroše, taky dobrá, hele, baví mě, slepá Tof. Skiny z Avatara jsou zatím hitnutý, jo, kdopak seš ty, Toshiro. Vypadá jako nějaký japonský bojovník, trošku samuraj vibes z něho mám. Zatím samé dobré skiny dneska a to jsme ještě neviděli posledního, Zuka. Tak co, hele, jak hitli Zuka. Lidi, Epici se zlepšují. Rozhodně se zlepšují minimálně v těch anime skinech, protože Izuko je prostě parádní. Ale neudělali mi Azulu a neudělali ani
tu nejlepší postavu z celého Avatara, což je strýček Aeroch. Je, Momo bude jako Backblink. Hezký. Appa potom jako glider, jasně. Kdyby ho nedali, tak je to hodně nevyužitá příležitost, co si budem. Nový Traveler's emote, Engova vzdušná sféra, vzdušný kolo, na který vždycky jezdil. Dobrý. A ještě Air Flurry, takový fidget spinner, jo, až na to, že ho ovládá pomocí svých vzdušných sil. Dobře, dobře, tak jo. A potom se dostáváme k Zelíčku, ano, všichni, kdo viděli Avatara, tak si pamatují pána zelenáře, který mu pořád rozbíjeli chudákovi ten jeho stánek se Zelíčkem, ale nikdy to nevzdálo. Okay? To je docela důležitá postava z Avatara Actually, protože to nikdy nevzdal a vždycky, i po tom, co mu ho rozbili klidně tisíckrát, ten stánek znova založil a zase šel prodávat zelí. Strašně důležitá postava ten zelenář. No a potom tady máme velmi cute emote s dešníčkem, kde si prostě jen tak budete poskakovat v dešti. Roztomilý. To beru. Přátelé, chci vám jen říct, že je skvělý být zpátky zase na YouTube, dělat pro vás videa. Tohle je ode mě dneska vše, snad jsem to všechno hitnul, protože ten update je divnej. V pátek už by mělo být všechno, když tak, co jsem tady řekl, OK? Budu se na vás těšit do příštího, opatrujte se, zatím čauko.